Že by teďka šla teda tancovat už ta druhá skupina? Možná. Možná. Moravsko. Učíš? Učíš? Teď to asi je poči, no. Asi? Nachystaná někde. Celý ten skupinku. Naplaca to. Ale až bude, tak bude obrácena. Ježišmarja, Beran. Zase folpá při tomto.
se mu stalo. Kde je mají nad hlavou? Kdo by zvedl Lenku nad hlavou? Tak žádná tam zatím naleždila.
vteřina poprvé Bernáda Mora.